5 věkových kategorií. Přes 800 sportovců a tisíce fanoušků. Hokejbalové mistrovství světa juniorek a juniorů bude 28. června a 6. července v Liberci v Home Credit Aréně a Svianské aréně. Buď u toho s námi, předprodej vstupenek v síti Ticketportal. Podrobnější informace o šampionátu najdete na webu liberec2023.cz. Thank you.